ještě háček. Ahoj holky, ahoj kluci. Dneska jsme s Kájou vyrazili na výlet do farmaparku. Kája ale usnula na seně a tak jsem se rozhodl, že to tady zatím prozkoumám malinko sám. Tak pojďte se mnou, ju, pojďte. Bambuláček se ztratil. Kdo se mi to tady rozpršil? Co to je za holku? Co si mi tady tak vrtíš? Moc nevoníš teda. Kdo to tady mluví? No kdo asi, přece já ne. Kdo? Tady, ty mě nevidíš nebo co? Tady jsem. Jako ty? Jasně. Ale vždyť zvířata přeci nemluví. To by mě teda zajímalo od kdy. No od jak živo přece. Tak já teda mluvím. Páni, to je super, já se znám se zvířátkem, které mluví. Počkej, a co jsi vlastně za zvířátko? Já jsem Lama Krotka, pocházím z jihoamerických hor, jsem kamarádská, mám ráda zábavu, taky slámu a říkají o mně, že jsem inteligentní a učenlivá. Těší mě. Mě také moc těší, Lamo. Já jsem Kája od Bambuláčka. A neviděla jsi ho někde? Bambuláček? To neznám. Co to je? Takový modrý kluk z bambulí. Modrý kluk z bambulí? Jo, myslím, že ten tady před chvílí byl. A nevíš, kam šel? Myslím, že doprava a potom myslím, že směrem ke pštrosům. Tamhle? Ano. Tak já ho půjdu najít. Tak se měj hezky. Ahoj, Lamo. Ahoj, Kájo. Ježíš, ta tak legračně utíká. Už za tebou jedu, Bambuláčku. Je, co to tam je za modrou kouli? Je, ahoj, tebe já znám, ty seš pštros, viď, že jo? Ano, máš pravdu, to jsem já, největší nelétavý pták světa, podívej, sluší mi to, viď? No jasně, že ti to sluší, jsi fešák, takové fešáky u nás v Bambulkově nemáme. Je, to u nás v Austrálii jich je. Je, ty jsi z Austrálie, no to je super, hele, počkej, a vaše samičky snáší ta obrovská vajíčka, viď? A že jo? Ano, samičky snáší velká vajíčka a samci na nich potom sedí. A hle, a ty už si na nějakém vajíčku seděl? No jistě, a jak mi to slušelo? To je bambulkózní. Hele, tak víš co, tak já už jdu, měj se hezky. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, modrej panáček. To já jsem teda hezčí, mnohem. Pštrose, neviděl jsi někde Bambuláčka? Bambuláček? Kdo je Bambuláček? Takový modrý kluk z bambulí. Aha, ano, ano, jistě ten tady byl. Povídal jsem si s ním, říkal, že mi to moc sluší. No to si píš, že ti to sluší. A nevíš, kam šel? Ano, odešel doleva, po 10 metrech odbočil doprava, poté šel 15 metrů rovně a poté odbočil vlevo. Jo, takže nejdřív doleva, pak doprava, pak rovně a pak doleva. Tak jo, tak děkuju, tak ahoj! Ahoj! Jú, říkala, že mi to sluší. No, docela hezká holka, ale já jsem mnohem hezčí. A Bambuláček v království železnic. Přijď si s námi 3. října užít báječné dopoledne mezi vláčky. Budeme společně zpívat, tancovat, hrát si, soutěžit. No prostě se budeme skvěle bavit. A pozor, bude i focení a autogramiáda. A úplně poprvé budete mít možnost se vyfotit i se mnou, s Bambuláčkem. Lístky seženete v síti Ticket Portal. Těšíme se na vás. Jakže to říkal ten pštros, nejprve doleva, pak doprava, pak rovně a pak zase doleva. Doleva, doprava jsme šli. Takže teď rovně 15 metrů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct a patnáct. Je, dobrý den, paní kuchařko. Neviděla jste někdy Bambuláčka?
Cože? Že šel tam? Děkuju, mějte se hezky, nashledanou. Ahoj zvířátko, jak se jmenuješ? A jak se jmenuješ ty? A co to máš na hlavě? Já jsem Bambuláček a na hlavě mám přeci čepici z bambulí. Bambuláček? To je legrační jméno a ta čepice je taky legrační. Já jsem ovce. No to teda nejsi, já znám ovci a ta jako ty rozhodně nevypadá. Ty jsi mnohem menší, víš? Ale já jsem ovce ušanská, ne ovce domácí. Jsem nejmenší plemeno ovce na světě. A ty, Bambuláčku, odkud jsi? Já jsem přece z Bambulkova. A ty? Já pocházím z malého francouzského ostrova Visson. Tady ve Farma Parku to je ale super. Mám tu spoustu kamarádů. Nechceš být můj kamarád? Jasně, že chci být kámoš tvůj. Moc rád. Na, tady máš dobrůdku. Mňam, mňam. Děkuju, můj kamaráde. Tak já už jdu. Měj se. Čau, ahoj. Au revoir, Bambuláčku. Bambuláčku! Ahoj, ovečko! Neviděla jsi Bambuláčka? Jasně, to je můj nový kamarád. Před chvíli tu byl, ty jsi jeho kamarádka a pozmáš ty bambule. Já jsem jeho nejlepší kámoška a bambule mám proto, protože se mi líbí. A nevíš, kam šel? Vím, ale nepovím. Prosím, pověs mi to. No, tak jo, ale až potom si mi povíš, jak se jmenuješ. Já jsem Kája, těší mě. Bonjour, Kájo. Bambuláček šel tam tím směrem a pak doleva. Tamhle? Přesně, tam kam koukám. Děkuju, tak já za ním jdu. Ahoj. Au revoir, Kájo. To pícha. Ahoj ty chlapáku. Proč mi říkáš chlapáku, ty modrej panáku? No, tak seš chlap, nebo ne? No to snad vidíš, že jsem kluk, holka nejsem. Hele, a proč ty mi říkáš modrej? No, protože já jsem modrej, červenej nejsi. No jo, to je fakt. Hele, a kdo seš ty? Jako kdo jsem? No jako co jsi za zvířátko? Vypadáš podobně jako kůň, víš? Jo, tak. Já jsem osel. Oslík, jo. Je, a oslíku, a odkud jsi? Až z toho, no, jak se to jmenuje? No, Afrika. Takže z Afriky. Páni, já jsem v Africe jednoho osla viděl a táhnul za sebou takový veliký vůz. Stěžoval si, že ho bolí hrozně moc záda. No, to asi někde takhle ty osly využívají. Ty jovka, a oslíku, a je to pravda? Co jako je to pravda? No, že vy osly jste trošku takový hloupější. Lidi to o vás říkají. Co? Já teda rozhodně hloupej nejsem. Možná trošku popletený, já nedůvěřivý, ale hloupej teda určitě ne. Tak dobře, no. Tak já zase půjdu, jo. Měj se, Bambulkově. Čau. Tak čau. Bambulkově, jo. Jak jako Bambulkově? Kdo to sem zase jde? Ahoj, oslíci, neviděli jste někde Bambuláčka? Nešehej na mě, co? No, takovýho kluka z bambulí. Kluka z bambulí jsem neviděl. Ach jo, tak kde je? Jo, počkej, a je modrej. Jo, byl modrej. Je, tak ten tady možná před chvílí byl. Vážně? A kam šel? Nevím, počkej, myslím, že někam tamhle, no, doleva, teda doprava, jo, počkej, doprava, já si trochu pletu strany. Tak doleva nebo doprava? No, doprava. Jo, tak já za ním jdu, mějte se, oslíci, ahoj. Čau. Jo, tak proto Bambulkově, protože má bambuly, už jsem to pochopil. Mňam, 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 mňam.
mňam, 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 to je dobrůtka. Tady mají tak výborné jídlo. Mňam, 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 mňam. Konečně, tady jsi. Víš, jak dlouho jsem tě hledala? Je, ahoj, Kájuška. No nevím, jak dlouho. Dlouho. Je, ale víš co, já myslel, že ještě spíš, víš. Tak jsem tady zatím trochu se podíval. A víš co, já jsem tady poznal spoustu kamarádů. To je super, já taky. Potkala jsem lamu, pštrosa, ovci a oslíka. A co to jíš? No, palačinku. Je, a dáš mi ochutnat? Nedám, nedám, Kajuška. Nebuď lakomý, bambuláčku. Já si dělám švandu. Vem si, samozřejmě. Na, tady máš vidličku. Děkuju. A vem si. Je moc dobrá. To je výborná. Mňam, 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 mňam. A my se uvidíme zase příště. Mějte se, bambulkově. Ahoj! Ahoj! Všechna zvířátka z videa můžete navštívit ve Farmaparku v Soběhrdech každou sobotu a neděli až do konce října. Jo, tak proto bambulkově, protože má bambuly. Už jsem to pochopil.